Yeah.
No, I was just not going to come on this little car. As he does me. Look, look, I have to wait to go inside. Someone asked me. Someone asked me. You have never seen them. Yes, I hope you want to go inside. No to mě bych věděl, babička. A ty to víš, já to nevím. Já úplně zapomněla na listinu, teda se jsem to tady nazbíral, že to úplně vykázal. Tam budou padat spálky, jak tam budou padat, to já nevím. Jakou nechoď tam. Já musím se jít pojat na něco. Nemusíš, nechoď tam. Já už může. Jo, tak může. Thank you.
I have to. You have to.